Milí přátelé, sestry a bratři, vítám vás o třetí postní neděli při společných bohoslužbách a zdravím vás apoštolským pozdravem. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého buď se všemi vámi. Svého ducha kladu do tvých rukou, Hospodine, vykoupil jsi mě, Bože věrný. Amen. To byla slova žalmu 31. My se posadíme a budeme zpívat úvodní píseň dnešních bohoslužeb. Píseň číslo 715, Modré nebe slunce zář. Píseň číslo 715. Stišíme se k modlitbě. Pane Bože, děkujeme ti, že nás sytí a naplňuje důvěra v tebe. Ty jsi nás zachránil a vykoupil a tak i svého ducha, svůj život klademe do tvých rukou. I my smíme důvěřovat. Přece důvěra v tomto světě je silnější a tvá moc je víc než naše vlastní nedokonalost. Pane, prosíme, občerstvi nás i dnes, naplň opět naší důvěru, dočerpej její síly a také oživuj všechna dobrá rozhodnutí, všechna naše dobrá ano, která jsme kdy druhým lidem řekli. Dávej nám sílu mít druhé rád
ať, Pane, i dnes můžeme spočinout ve stínu tvých křídel. Amen. Můžeme se posadit. První biblické čtení je vybráno z první knihy královské ze 17. kapitoly od 1. verše, kde čteme kousíček příběhu o proroku Eliášovi. Eliáš Tyšbejský z přistěhovalců gileádských řekl Achabovi: jakože živ je Hospodin, Bůh Izraele, v jehož jsem službách, v těchto letech nebude rosa ani déšť, leč na mé slovo. I stalo se k němu slovo Hospodinovo: jdi a obrať se na východ a skryj se u potoka Kerítu proti Jordánu. Z potoka budeš pít. Přikázal jsem havranům, aby tě tam opatřovali potravou. Eliáš šel tedy a učinil, jak řekl Hospodin. Usadil se u potoka proti Jordánu a havrani mu přinášeli chléb i maso ráno a chléb i maso večer a z potoka pil. Uplynula řada dnů a potok vyschl, protože v zemi nenastaly deště. I stalo se k němu slovo Hospodinovo: vstaň a jdi do Sarepty, která je u Sidonu, a usaď se tam. Hle, přikázal jsem tam jedné vdově, aby tě opatřovala potravou. Vstal tedy a šel do Sarepty. Přišel ke vchodu do města a hle, jedna vdova tam sbírá dříví. Zavolal na ní: naber mi prosím trochu vody do nádoby, abych se napil. Když ji šla nabrat, zavolal na ní: vezmi prosím pro mě sebou skývu chleba. Řekla: jakože živ je Hospodin, tvůj Bůh, nemám nic upečeno. Mám ve džbánu jen hrst mouky a v láhvi trochu oleje. Hle, sbírám trochu dříví, pak to půjdu připravit pro sebe a svého syna. Najíme se a zemřeme. Eliáš jí řekl: neboj se, jdi a udělej, co jsi řekla. Jen mi z toho nejdřív připrav malý podpopelný chléb a přines mi jej. Potom připravíš jídlo pro sebe a svého syna, neboť toto praví Hospodin, Bůh Izraele. Mouka ve džbánu neubude a olej v láhvi nedojde až do dne, kdy dá Hospodin zemi déšť. Šla a udělala, jak Eliáš řekl, a měla co jíst po mnoho dní, ona i on i její dům. Mouka ve džbánu neubývala a olej v láhvi nedocházel podle slova Hospodinova, které ohlásil skrze Eliáše. To je ten příběh. A my budeme nyní spolu zpívat píseň ze zpěvníků Svítá, číslo 371. Vím, Pane, sám.
Základem dnešního kázání bude slovo Ježíšovo, jak je zapsáno v Lukášově evangeliu v 11. kapitole od 37. verše. Když Ježíš domluvil, pozval ho k jídlu jeden farizeus. Ježíš k němu vešel a posadil se ke stolu. Farizeus se podivil, když viděl, že se před jídlem nejprve neomyl. Ale Pán mu řekl: Vy, farizeové, očišťujete číše a mísy zvenčí, ale vaše nitro je plné hrabivosti a špatnosti. Pošetilci, což ten, který stvořil zevníšek, nestvořil také to, co je uvnitř? Rozdej chudým, co je v mísách, a hle, všechno vám bude čisté. Ale běda vám, farizeům. Odevzdáváte desátky z máty, routy a ze všech zahradních rostlin, ale nedbáte na spravedlnost a lásku, kterou žádá Bůh. Toto bylo třeba činit a to ostatní neopomíjet. Tak to jsou slova základu kázání. Mistře, to, jak jsi mluvil o tom světle, které není dobré stavět pod vědro, ale tak, aby svítilo, to mi mluví úplně z duše, říká jeden farizej. Mohl bych tě pozvat večer ke společnému stolu? Mohli bychom o tom, jak svítit lidem, trochu více pohovořit. Pozvu i své přátele farize a zákonníky, je to naše tradiční téma. Přeci víš, jak je pro nás důležité svítit věrností Bohu v tomto pohanském světě. Naši předkové za to dokonce umírali a lidem je to dnes tak trochu jedno. Kam se jenom ten svět řítí? Víš, jak jsi řekl, že je nezbytné si čistit svůj duchovní zrak, aby k nám mohlo přijít Boží světlo? To je přesně to, o čem ještě musíme mluvit. Přijď večer k nám. Rád pozvání přijmu, říká farizej Ježíš. Snad budu pro vás dobrým hostem. O tom nepochybuji, říká farizej. Slunce se naklonilo k západu, začíná se stmívat a v domě farizejově je již všechno dokonale připravené a nachystané. Jídlo, nápoje i kamenné nádoby pro vodu na rituální omývání rukou. Ježíš přijde, usadí se ke stolu, ale kamenným nádobám se vyhne. Na rozdíl od všech ostatních, kteří tak činí automaticky, Ježíš si ruce neomyje. Farizeové jsou z toho jako opaření. Tak on před lidmi mluví o čistotě duše, o tom, že je třeba navenek svítit právě tomuto světu ponořeném v pohanství, a teď tohle? Nezná Mojžíše? Nebo si z něj vybírá jenom to, co chce? Večeře ani nezačala, prostor k diskuzi a vyučování nikdo neotevřel zdvořilostní otázkou a už se začíná s poučováním. Ježíše, a co voda a ruce? Mojžíš to zcela jistě v nebi vidí. No to jste celý vy, farizeové. Všechno se vám musí blízkat jako křišťál. Chtěli byste mít všechno navenek čisté a navoněné, ale co je uvnitř, potom vůbec nepátráte. Ale já tam uvnitř vás vidím hrabivost, závist a lstivost. Postíte se, odevzdáváte desátek ze všeho možného,
Abyste poukázali na svou dokonalost, dáváte dokonce i 10 z bylin, z máty, z hrouty. A láska a spravedlnost, kterou žádá Bůh, ta jde potom do kopru. Jděte mi s tím k šípku. Pěkně se nám ta příjemná společenská večeře, milí přátelé, rozjela, jenom co je pravda. Farizeové jsou patřičně dotčení, zákonníci jsou Ježíšovými slovy dokonale potrefení a pak se ještě ozvou taky. Ale říkám si, jestli to, co Ježíš říká, je ještě pro nás. V době, kdy se rozhodnout k postu, v době, kdy platit salár 5% nebo dokonce 10, snažit se svítit svým životem, to by člověk měl jednoznačně právě v novodobém světě pohanství jen ocenit a podpořit, ne? Pro farizeje dodržování náboženských předpisů byla možná věc společenské prestiže. Ale co z toho člověk má dnes? Žádné velké ocenění z toho nekouká. Dokážeme porozumět ještě o něm Ježíšovým výtkám. Jsou také pro nás. Můžeme si z nich něco vzít. Jednu část Ježíšovy kritiky vidím v nadměrných nárocích a pravidlech. Ty mají v živé víře napomáhat, ale také se mohou stát břemenem. Břemenem, které není schopen nést ani ten, pro kterého by to měla být samozřejmost. A tak důsledky vidím 2. Buď člověk těmi pravidly neurotizuje sebe a své okolí natolik, že z tváří lidí postupně se vytratí spontaneita a humor. V evangelích vlastně nikdy nenarážíme na to, že by se farizeové dokázali radovat, udělat si nějakou legraci. Lidé s vysokými nároky, když s nimi mluvíte, tak za každým vaším slovem čekají nějakou výtku nebo poučení. Taková hezká, pěkná evangelická neurotizace se mi vždy vynoří při čtení legendárních broučků. Tam se všechno točí kolem poslušnosti. Všichni žijí v permanentní úzkosti, jestli jsou dostatečně poslušní. A co by tomu řekl Pán Bůh a co by tomu řekla tetička Janinka? Nakonec všichni zmrznou, ale poslušně. A ti ptáci tak zpívají a ty stromy tak voní. Dělám si z toho teď trochu legraci, ale tahle základní úzkost při četbě broučku, té se nikdy nedokážu zbavit. Jakkoliv tu knížku mám vlastně rád, svým dětem jsem ji dal a Karafiáta chovám v úctě. V pozadí je stále nějaká úzkost z vysokých nároků. Druhým následkem vysokých nároků, takových těch pěkných farizejských, ty jdou ale často ruku v ruce s tím prvním, tak to druhé vidím v neupřímnosti. A sem vlastně míří hlavní část Ježíšovy kritiky vůči farizeům a zákonníkům, kteří před sebou staví horu nároků, které ani oni sami při nejlepší vůli nejsou schopni zdolat. A tak tu horu obchází, ostatní tam ženou, ale sami nemají sílu stoupat. To jsou takové ty situace, kdy lidé přemýšlí, co komu řeknou a co komu neřeknou, o čem mohou dokonce i se svými nejbližšími mluvit a co jim raději zatají. Nebezpečné na tom především vnímám to, že takoví lidé obtížně řeší svoje životní situace, životní potíže.
protože vlastně ani pořádně nedovedou vyslovit. A komunikace s takovými lidmi se spíš podobá v hře šachy. Dovedou být rafinovaní, úskoční, manipulativní. A přemýšlí často tak, že říkají, co by tomu řekli lidi. Protože není ani tak důležité to, jak věci jsou, ale jak se tváří, jak vypadají navenek. A tam už nejsme od těch farizeů daleko, protože v určitou chvíli je pro takový postoj typická mentalita ochránců tradic, vzpomínání na hrdinství předků, ale současně s tím i smutek nad vlastní neschopností tvořit, radovat se a druhým promíjet a odpouštět. Jestli bylo na začátku podnětem pozvání Ježíše ke stolu jeho slova o světle a z ní vyplývající otázka, jak nejlépe svítit okolnímu světu, záhy z rozhovoru vyplyne, že farizeové a zákonníci vlastně vedou mnohem základnější zápas o vlastní pravdivost. Když dnes společně promýšlíme Ježíšova slova, poměrně ostrá slova farizeům, chci vás jenom ubezpečit, že nemám na mysli nikoho z vás, posluchačů, ani se mi nikdo při psaní kázání konkrétně nevybavil, přesto mám dojem, že do určité míry takové tendence číhají na každého z nás. Ježíš se snaží vystihnout, kam takové směry potom vedou, když se jim člověk nedovede postavit a zarazit je něčím silnějším. Naštěstí i ve slovech kritiky Ježíš nabízí i pozitivní cestu. Ano, klíče od poznání Boží lásky vložme pěkně do klíčové dírky, otevřeme, vstupme a nechme otevřeno. Žít v domově laskavosti a milosti a ne v nějakém úzkostném sebeobviňování. Prorokům naslouchat to ano, ale ne je umlčovat a pak je později adorovat, když už nejsou nebezpeční. Především ale vidím hlavní cestu v tom, jak říká Ježíš, myslet na spravedlnost a důstojnost druhého člověka. To, čím má člověk svítit světu, nespočívá ani tak v rituálech a obřadech, ale v lidskosti. Teď si trochu rýpnu. V tomto týdnu se konala inaugurace našeho nového pana prezidenta a při sledování obřadu v katedrále svatého Víta, zvláště pak v kapli svatého Václava, jsem si říkal, že středověk asi neskončil. V křesťanství se totiž tady představovalo jako setkání spousty různých kněží v liturgických hábitech a centrem obřadu bylo klanění se lebce a prosba o její přímluvu u Pána Boha. Samozřejmě tuhle tradici respektuji, ale vlastně nevím, co jiného si dnešní člověk vlastně z toho může vzít. A přitom by se dalo docela civilně mluvit o tom, že ve středu nás všech je Kristova služba druhému člověku, která má základ v Boží lásce. No ale abych byl férový, z těch náboženských pravidel, kterými se evangelíci v minulosti tak rádi zabývali, bylo třeba, kdo může a nemůže přistoupit k večeři Páně. To byla věda. Uplatňování kázeňských postihů, vylučování od stolu Páně, nebo že až po konfirmaci, až budeš pěkně umět ten katechismus nazpaměť. A s historickou tvrdostí, nebo tvrdostí ve výchově v minulosti jsem se mezi evangelíky mnohokrát setkal v jejich vzpomínkách, především té starší generace.
Představuji si, že kdyby farizeové zkousli Ježíšovo neumytí rukou, což bylo rituálním aktem, vlastně modlitbou a poděkováním, i při vědomí, že pro ně samotné je to důležité, kdyby tohle dovedli přijmout, myslím, že by se ten jejich vzájemný rozhovor mohl odvíjet úplně jiným směrem. Třeba o tom, jak právě prosazovat spravedlnost a žít v boží lásce. Co je potřeba činit a ostatní neopomíjet. To Ježíš vlastně v těch slovech taky řekne. Slyším v tom Ježíšovu ochotu náboženská pravidla nějak ctít, ale jenom za předpokladu, že mají svoje jasně ohraničené místo. A tak se vracejme třeba k tomu úvodnímu slovu z žalmu, které jsem připomínal. Zkusme se sytit důvěrou v Hospodina, které je v nebi tolik, že i my můžeme být velkorysými. Sviťme svou lidskostí, vlídností, humorem i vtipem. Vtipem, který si ze sebe nic nedělá a dokáže klidně poodkrýt vlastní nedokonalost. Ať nad námi Pán Bůh rozáří svou tvář třeba z dobré nálady, kterou šíříme kolem sebe. Mám dojem, že to bude mít možná více uzdravující účinky než prastaré obřady a takzvaně zaručené rady pro život. Amen. Trošku skočím už do ohlášení, že si můžete dnes těšit na společné zpívání s Bárou, ale my se naučíme ještě jednu novou písničku teďka a je to píseň číslo 788, Jsi naděje v zlých dnech, když svět uvadá. Je to nová píseň, poměrně moderní, přišla k nám z Německa, do češtiny přeložil farář Jiří Tengler. Chtěl bych u té písně trošku upozornit na to, abyste si procvičili mluvidla, občas ta slova je potřeba dobře vyslovovat, jsou hodně jednoslabičné, ale poprosím Štěpánku, aby nám zahrála nejprve melodii. A myslím si, že když zaspíváme první sloku dvakrát a pak ji dospíváme, že to půjde.
Milé sestry a bratři, dnes budou ohlášky trochu delší, protože je po schůzi staršovstva. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se podíleli na dnešních bohoslužbách. Biblické hodiny pro děti i dospělé i konfirmační příprava bude v Havlíčkově Brodě v příštím týdnu tak jako obvykle. Pamatujte, prosím, příští neděli proběhne sbírka na církevní tisk. 26. března plánujeme výroční sborové shromáždění. Bude zde v Havlíčkově Brodě od 9 hodin, v Krupé bohoslužby nebudou. Prosím, pamatujte na to, že tu neděli se také mění čas. Mezi bohoslužbami a druhou částí bude malé občerstvení, tak prosím sestry, aby na to pamatovali. Vlastně nejdůležitějším bodem tohoto výročního sborového shromáždění bude volba nového staršovstva na další 6leté období. V současné době máme 5 presbyterů za Horní Krupou a 5 presbyterů za Havlíčkův Brod, k tomu 2 náhradníky a bratra faráře. Do dalšího období nebude kandidovat Marta Mičková a Dana Pelikánová. Další člen staršovstva Jitka Klepetková kandidaturu zvažuje. Prosím, přemýšlejte o svých možnostech a obdarováních a o možnosti zapojit se do organizace sborového života. Je to současně i jedinečná možnost tvořit a dál se rozvíjet a vzdělávat. Na nástěnce bude umístěn letáček, kam se budou moci napsat jména nových kandidátů. Na staršovstvu jsme také probírali novou investici do zateplení půdy na faře v Horní Krupé. Od naší církve můžeme čerpat grant zhruba 200 000 korun a ta z větší části pokryje zateplení půdy. Takže to bylo odsouhlaseno na staršovstvu. Také jsme řešili platbu nájmu a příspěvku na bydlení pro rodinu faráře a energií. Je stanovená procentická část z těch navýšení, takže 62% si hradí rodina faráře a 38% sbor, tedy i teď po navýšení ceny. Z těch dlouhodobějších věcí na září plánujeme konfirmační slavnost. Teď v červnu, 2. června by měla proběhnout noc kostelů. Také tady hledáme nějaké dobrovolníky, kteří by se zapojili do její přípravy tady pro naši modlitebnu. Jak už říkal David, taková Bára Zadražilová zve po bohoslužbách na nácvik nějaké nové písně z nového zpěvníku. Narozeniny v tomto týdnu slaví Jára Horák z Horní Krupé, letitý kurátor. Přejeme mu dobré zdraví a boží požehnání. Jestli mu, Davide, vyřídíš pozdravy i od nás Havlíčkova Brodu. A pak tady mám ještě jeden pozdrav. Mnozí z vás si pamatujete, když zemřel farář Pavel Skála, tak jsme byli nějakou dobu bez faráře, než přišel David a oslovovali jsme kazatele jáheny z okolních sborů, jestli by nám přišli vypomoct, aby nebyly jenom čtené. A často jsem jezdívala sestra Najbrtová z Třebíče, nebo ona je teďka v Myslibořicích v domově důchodců. A v těchto dnech oslavuje 90 let. Tak jsme jí za náš sbor poslali přání a ona nám trochu roztřesenou rukou poslala pozdrav, tak já bych si ho dovolila přečíst. Milí přátelé, moc vám děkuji za přání, překvapilo i potěšilo mne. Stále vzpomínám a o svátcích si pravidelně píšeme se sestrou Mičkovou a její sestrou, u kterých jsem i spávala. Dnes mi to už nejde,
schody a vozík jsou dost překážkou. Omlouvám se i za písmo, ale trápí mě i ruka. Ale stejně mám velkou radost. Pozdravujte prosím všechny v Havlíčkově Brodě i v Krupé. Pak je tady verš: a hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, zaradovali se velikou radostí. A k tomu ona píše: ač je text vánoční, věřím, že platí stále. Jiný obrázek nemám, toto je poslední z dárků mých přátel v Brně. A pak je tady část textu písně: Pán Bůh je síla má, všechna obrana má, bezpečně má státi, aniž se lekati duše má. Nechť Kristus tomuto domu požehná, to vám všem upřímně přeje Hana Najbrtová. Tak takový milý pozdrav. Máte prosím ještě někdo něco k ohlášení, doplnění, na co jsem zapomněla? Tak vám přeju hezkou neděli. Já mám ještě jedno doplnění, protože se právě blíží výroční sborové shromáždění, tak v kanceláři, v kuchyňce, nevím, jak tu místnost vlastně nazýváme, možná klubovně, jsou desky a v nich jsou členové sboru s volebním hlasem. Pokud jste se přestěhovali, je tam špatně adresa nebo je tam z nějakého důvodu nějak chybně uvedená, prosím opravte to. Kdybyste se tam nenašli a jste členy sboru nad 18 let, tak se tam dopište. Bude to vlastně tuto neděli, příští neděli k nahlédnutí a tahle soupis potom vlastně slouží jako prezenční listina k výročnímu sborovému shromáždění. Děkuji. Nyní bychom se ztišili k přímluvným modlitbám. Dobrotivý Bože, Pane náš, děkujeme ti, že nás v životě dobře vedeš a dáváš nám dobré cíle. Ale stejně tak svou milostí z nás snímáš přemrštěné nároky. Děkujeme, Pane, za tuhle svobodu a také dnes prosíme za všechny lidi unavené, co klesají pod svými břemeny, které na ně naložili jiní nebo oni sami. Vždyť, Pane, tvé břemeno netíží. Za to tě prosíme, Pane, smiluj se. Prosíme, Pane, za ty, kterým se krásný boží svět proměňuje ve smutek. Prosíme, ať se mohou zaradovat se svými blízkými nebo třeba i sami tiše. Za to tě prosíme, Pane, smiluj se. Prosíme, Pane, také za ty, kteří jsou mnohdy spíše vážní a dokážou se uvolnit, ať nemají strach, že druzí na nich objeví chybu. Za to tě prosíme, Pane, smiluj se. Pane, prosíme, ať dokážeme růst z tvé lásky, jiskra z Evangelia Kristova, ať je stále přítomná v tom, jak přemýšlíme a žijeme. Za to tě prosíme, Pane, smiluj se. Prosíme také za mladé lidi, pro které tento svět není vždy přátelský a oni oprávněně v mnoha ohledech nevidí zcela jistou budoucnost. Pane, ať mohou vidět budoucnost, kterou připravuješ ty, ať z ní čerpají jistotu a také odvahu. Za to tě prosíme, Pane, smiluj se. Pane, prosíme za mnohé další, za docela konkrétní lidi i věci, které nás zaměstnávají a trápí.
A tak své tiché modlitby a přímluvy nyní vkládáme do slov, která jsi nás naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Ať nás v příštích dnech provází slovo, které je vybráno z Izášova proroctví z 60. kapitoly, verš 1. Tam je napsáno: Povstaň, rozjasní se, protože ti vzešlo světlo, vzešla nad tebou Hospodinova sláva. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Posaďme se a zpívíme na závěr dnešních bohoslužeb píseň číslo 768 z evangelických zpěvníků. Thank you.